Ahoj, vítejte na mobilenet.cz u našeho dalšího videa. Moje jméno je Martin Pulsner a dnes jsem si pro vás přichystal představení tohoto malého telefonu od Sony, které se zařadí do nižší střední třídy a který nabídne například 3,5 palcový displej, 3-megový fotoaparát nebo funkci Dual SIM. Pokud ještě dodám, že se tento telefon právě začal dodávat i na český trh, tak určitě už víte, že se budeme dnes bavit o Sony Xperia E. Pohodlně se tady usaďte, náš videopohled na tento malý, levnější telefon právě začíná. Nejdříve se už tradičně podíváme do krabičky a odhalíme, jaké příslušenství výrobce s telefonem dodává a budeme doufat, že neskrblil a bude pokračovat v dobrém trendu, který nastal v minulém roce a dočkáme se bohatého příslušenství. Máme tady obyčejná pecková sluchátka s dálkovým ovládáním a mikrofonem, zde tedy žádné překvapení nemáme. Potom samozřejmě koncovka nabíječky s USB konektorem, do kterého se zastrčí tento kabel s micro USB koncovkou, skrze který lze poté telefon nabíjet. Poté zde máme obligátní návody, které se nachází u každého mobilního telefonu a určitě také nepřekvapí. A na závěr tady máme aspoň jedno malé bonusové překvapení, stejně jako v minulém roce, i tento rok tedy Sony pokračuje v přidávání dotykových ochranných fólií na displej, takže se nebudete muset bát, že hned po pár dnech si svého nového mobilního miláčka poškrábete, takže se mobilní fólie, tato ochranná fólie, vidíte i společně s aplikačními prvky a nástroji, bude určitě hodit. To už je ale z krabičky všechno a nyní se můžeme už podívat na samotný telefon. Pokud jste v minulém roce sledovali dění kolem společnosti Sony a jejich telefonů, nebo jste případně od Sony vybírali nějaký nový mobil, tak vám určitě neušel fakt, že tento výrobce chrlil v minulém roce jeden telefon za druhým ve střední a nižší střední třídě. Měli jsme zde Xperia E, Xperia Miro, Typo, Sola, Typo Dual a Xperia U a tak podobně. Všechny tyto telefony si konkurovaly zároveň, byly postaveny proti sobě a lišily se pouze v maličkostech, což určitě nepřispělo k optimalizaci výrobních nákladů a dalších nákladů na uvedení těchto telefonů na trh. Uvidíme, jak to bude v tomto roce. Každopádně z Xperia E, kterou právě máme v redakci, je zatím nejlevnějším a nejnižším modelem Sony v tomto roce. Uvidíme, jestli se Sony rozhodne přidat opět nějaké další konkurenty, větší či menší, do svých řad, které by nepřímo konkurovaly právě i tomuto telefonu. Zatím to tak ale nevypadá a možná, že se Sony v tomto roce trošku poučí a nechá si mezi svými telefony trošku větší odstup a zároveň jich bude trochu méně. Pokud bych měl s Xperia E srovnat s loňskými modely ve střední třídě, tak samozřejmě se nabízí srovnání s Xperia E, která má o něco větší displej s úhlopříčkou 4 palce a fotoaparátem 5 megapixelů. Je tento telefon, který je o něco lepší a také dražší než právě Xperia E, kterou nyní držím v ruce. Srovnat by se Xperia E dala také s Xperia Miro, která má o něco horší procesor, ale má zase lepší fotoaparát. Potom bychom mohli zmínit také Xperia Typo, která má sice stejný fotoaparát, ale o něco menší 3,2 palcový displej. Vidíte tedy, že těch telefonů je opravdu hodně a i loňské telefony v podstatě konkurují letošní Xperia E a Sony tedy této své novince provádí a posluhuje takovou medvědí službou, což je trošku škoda. Dost ale tedy úvodu a stížnostem na velké portfolio Sony a pojďme se podívat na telefon jako takový, který vás určitě zajímá více. Rozměry telefonu jsou poměrně kompaktní, jedná se o malinký telefonek, ostatně 3,5 palcový displej v dnešní době je už opravdu malý, dokonce i iPhone už se poučil a má už 4 palcový displej, takže 3,5 palce dneska už spadá opravdu do nižší střední třídy, kam právě Xperia E spadá. Konkrétní rozměry jsou 113x62x11 mm, hmotnost je zcela v normě 116 gramů. Jedná se tady o kompaktní, lehký telefon, který vás svými rozměry rozhodně nevyvede z míry. Co se týče designu, tak ten musím opět jako tradičně u Sony pochválit. Vidíte, že ten telefon i přes svou cenovku 4000 korun nevypadá vůbec špatně. Je to takový malý elegán a vidíte tady různé designové prvky, které můžeme vidět i u dražších telefonů, zejména například u Xperia E, ze které designově Ečko vychází. Vidíte tady takovou elegantní stříbrnou obrubu a skosenou
bradu z obou stran ve spodní části. To samé můžete vidět trošku s menším úhlem také v horní části. Všimnout si také můžete elegantního velkého tlačítka odemykacího, které bude ikonou telefonu Sony v tomto roce. Vidět jsme ho mohli samozřejmě v mnohem větším rozměru, v mnohem větší velikosti právě u Xperia Z vlajkového modelu výrobce Sony pro tento rok. Tlačítko je zde trošku menší, ale jinak je to ten samý designový prvek. Záda telefonu také nejsou ošklivá, vidíte, že zde máme takovou texturu, nejedná se o obyčejný, levný, tvrdý plast, ale opět zde máme takový jemně pogumovaný povrch a mírnou úpravu soft touch, takže telefon se dobře drží a vidíte, že opět má takový prohnutý tvar, takže dobře padne i do ruky, stejně jako ostatní telefony Sony. Zde se nyní nepřímo dostávám také k dalšímu prvku, který jsme mohli vydávat u telefonu Sony, zejména právě ve střední třídě v loňském roce, a to je tato barevná LED dioda, která prosvítá právě tímto stříbrným rámečkem. Opět může svítit několika barvami, pokud se podíváme například na některé příklady, spustíme si album, tak opět je zde známá funkce například z Xperia U, kdy pokud spustíte obrázky a budete si je prohlížet, tak ta ikonka se bude přizpůsobovat, nebo barva ikony se bude přizpůsobovat zobrazení na displeji, takže pokud si obrázek tímto způsobem otočíme, tak by se nám měla přizpůsobovat. Vidíte, že telefon se nyní z nějakého důvodu seká. My se k tomuto dostaneme později a řekneme si něco o plynulosti systému, která je z nějakých důvodů někdy naprosto špatná, někdy je bez problémů. Takže než se podíváme na softwarovou část, tak budu muset asi telefon restartovat, abyste z toho vůbec něco měli. Každopádně ikona, teda tato LED dioda, se dokáže přizpůsobovat právě zobrazenému obsahu na displeji, ať už je to hudba, nebo obrázky, nebo například video. Bohužel ale nějak neupozorňuje na příchozí nebo zmeškané události, takže pokud vám zhasne displej, tak se o tom nijak nedozvíte. Zachránit by vás mohla možná další ikona nebo další LED dioda, která se nachází zde, ale opět zde tristně Sony nevyužívá jejího potenciálu a slouží pouze na signalizaci vybité baterie, případně nabité baterie. Opět vás o zmeškaných událostech nijak neupozorní a vy tak musíte vždycky rozsvítit displej, což je rozhodně škoda, když už telefon má dvě LED diody, které by mohly upozorňovat, takže ani jedna tuto funkci nemá. Pojďme ale od kritiky dál k popisu. Na přední straně máme 3,5 palcový TFT display, který má rozlišení 320x480 pixelů, tedy stejně jako například právě Xperia Miro. Není to tedy klasické QVGA a rozlišení, což je rozhodně dobře a ani v této třídě už bychom toto rozlišení neradi viděli. 320x480 pixelů je tedy takové rozumné minimum, které bychom mohli při této úlopříčce chtít. Display je dle očekávání není nějak špičkový, pozorovací úhly nejsou vyloženě špatné, ale ani ne dobré. Jas by také mohl být o něco vyšší, ale v rámci ceny 4000 korun si myslím, že se jedná o klasický zobrazovač. Zamrzí pouze absence čidla pro regulaci jasu, display a jeho jas tak musíte regulovat poměrně zdlouhavě skrze menu, protože regulace jasu se nenachází ani v horní výzkumné liště, což je trošku škoda. Pokud se podíváme na část pod displejem, tak zde vidíme klasická tři funkční tlačítka, která jsou kapacitní a dotyková. Nad displejem už nemáme žádnou nic dalšího, nemáme zde například ani přední kamerku. Na zadní straně máme 3,2 megový fotoaparát s autofokusem, chybí mu ale LED diodka, takže ve špatných světelných podmínkách nebo v noci si příliš špásování s fotoaparátem neužijete. Co ale zde nechybí, je druhý mikrofon. Je to jedna z funkcí, kterou se Sony Xperia E může chlubit a jedná se o odšumování hovorů, o redukci šumu a hluku. Takže to určitě druhá strana ocení, pokud ji budete volat z tohoto telefonu. Pokud se podíváme dál, tak zde máme výduch hlasitého reproduktoru v takovéto elegantní stříbrné liště, což je rozhodně hezký prvek. My si tady ještě takto sundáme zadní plastový kryt.
Zde potom máme baterii s kapacitou 1500 mAh, slot pro microSD kartu, vidíte, že výrobce nám do slotu rovnou vložil paměťovou kartu s kapacitou 4 GB, což se rozhodně bude hodit, a zde potom máme slot pro dvě SIM karty. My máme v redakci momentálně model Xperia E Dual, který právě má funkci Dual SIM, ale samozřejmě na trhu se bude prodávat také model Xperia E s jednou SIM kartou, a to v průběhu března. Tyto modely se ale nijak neliší, to znamená, že pokud máte zájem o model Xperia E bez funkce Dual SIM, tak se můžete v klidu dál dívat na tuto naši recenzi, protože všechny věci, které budeme zde o tomto telefonu říkat, platí právě i pro jednosimkovou verzi. Trošku možná zamrzí, že v krytu nemáme NFCčko, ale u telefonu za 4000 Kč to ještě taková nevýhoda není. Kryt jsme tedy zasunuli zpátky a pojďme se podívat ještě na boky telefonu. Nahoře máme 3,5 mm jack, zde vpravo máme tlačítko pro regulaci hlasitosti, které je trošku utopené, možná ho neúplně dobře vidíte. A potom zde máme již zmiňované designové tlačítko pro odemknutí a zamknutí telefonu, které je opravdu ideálně uloženo na pravé straně a je velmi výrazné a dobře nahmatatelné, takže rozhodně nebudete mít problém s odemykáním nebo zamykáním telefonu. A zde potom nenápadně spoušť fotoaparátu, kterou rozhodně u tohoto telefonu této cenové kategorie vítáme. Většina výrobců už ignoruje výhodu hardwareové spouště na pravém boku a jsme rádi, že Sony, i když na ní například u vlajkového modelu Xperia Z zapomnělo, tak aspoň u Ečka ji implementovalo a nechybí. Levý bok vidíte, že je kromě microSB konektoru zcela prázdný, stejně tak jako dolní část. Tolik tedy pohled na hardware telefonu, tedy jeho design. Snad jen zmíním konstrukci telefonu. To, že je telefon celý plastový, jsme si už řekli, ještě chybí říci, že konstrukce je poměrně kvalitní, žádného povrzávání nebo nekvalitního plastu se nedočkáte, takže z telefonu máme i přes nižší cenovku dobrý pocit a Sony odvedlo poctivý kus práce a telefon dobře zpracovalo. Pokud se podíváme na hardwareovou výbavu uvnitř telefonu, tak tam máme opět už v dnešní době zastaralý procesor Qualcomm S1 s taktem 1 GHz, je to teda o něco více než v případě Xperia Miro a v podstatě vnitřnosti jsou stejné jako v případě Xperia Y, kterou jsme testovali nedávno. Procesoru asistuje 512 MB RAM, pokud vás zajímá, kolik MB RAM je volných po startu, tak to činí zhruba 180 MB. Vnitřní paměť se potom pohybuje kolem 2,5 GB reálné kapacity po prvním zapnutí telefonu a vybavení z krabice, papírově ale Sony udává 4 GB. Paměť je rozdělena na dvě části, jak si můžeme nyní ukázat, ta první má celkovou velikost 700 MB, k dispozici je 300 MB a ta druhá určená pro aplikace a multimédia má potom 2 GB a volné jsou právě necelé 2 GB. Jak už jsem říkal před chvilkou, 4 GB karta nechybí v základním balení. Tolik tedy představení hardwareu Sony Xperia E a nyní se už pojďme podívat na některé nejzajímavější věci, co se týče softwaru a softwarové výbavy. Softwarovou část tohoto videa rozhodně nezačnu pochvalou. Zatímco Sony při představení tohoto telefonu slibovalo, že jej na trh vypustí s Androidem 4.1, tak tomu ve skutečnosti tak není a vidíte, že zde máme verzi 4.04 Ice Cream Sandwich. Doufáme tedy, že se updateů na Jelly Bean dočkáme co možná nejdříve. Zatím tedy Sony nedostalo svým slibům a máme zde tedy starší verzi, než původně měla být. To tedy trošku takové postižování si nezačnu začátek a nyní se pojďme podívat ve stručnosti na softwarovou výbavu telefonu Sony Xperia Y. Začněme hned na odemykací obrazovce, vidíte, že ta je zcela standardní a máme zde informace o dvou SIM kartách, vzhledem k tomu, že se jedná o dual SIM. Já jsem se tady teď naschvál zavolal, abyste viděli, že se nám zde zobrazí také informace o nepřijatém hovoru. Nebo také ne, zajímavé, protože zde se nám zobrazovalo upozornění o hovoru. A pokud jsme si telefon znovu aktivovali, ano, tak teď už to tady máme, tak vidíte, že se kromě spuštění fotoaparátu, odemknutí telefonu, můžete velmi rychle dostat také ke zmeškaným událostem tímto způsobem. Což je rozhodně příjemné zrychlení, samozřejmostí také je, že můžete stáhnout úvodní liftu.
Prostředí z telefonu Sony určitě dobře znáte, takže se jim nebudu příliš dobře nebo podrobně zabývat. Opět tady máme několik ploch, které se můžete tímto způsobem zmenšit a potom vám tady plavou všechny widgety, které máte na všech plochách přidané. Nechybí možno přidávat si různé widgety, záložky, aplikací, složky. A samozřejmě je změna témat, která kompletně změní vzhled telefonu, takže si můžete například zvolit žluté, tak jak vám to je libo. Máme zde také horní vysouvací lištu, do které opět Sony nezapomnělo zakomponovat také rychlé vypínání, zapínání některých bezdrátových funkcí nebo zvuků. Bohužel ale není nějakým způsobem scrollovací, máme zde pouze Wi-Fi a Bluetooth nebo možnost vypnout nebo zapnout vibrace, případně úplný tichý režim a potom zde máme možnost rychle si přepnout primární SIM kartu. Vidíte, že bohužel zde nemáme žádné pokročilejší funkce nastavení, ale většině uživatelů toto stačí. Možná já bych zde osobně ocenil zejména možnost regulace jasů, protože to čidlo, jak už jsem říkal, chybí. Menu vypadá úplně standardně, máme zde také standardní nabídku aplikací, kterou nalezneme ve většině androidích telefonů. A já se nyní zastavím hlavně u té rychlosti, zejména u Sony Xperia Miro jsme nebyli příliš nadšení ze svižnosti systému, která ostatně nebyla nějak zázračná také u Xperia Y, která používá stejný chipset jako právě tento telefon. Zde musím říct, že ta plynulost není vůbec špatná a ve většině případů je dostatečná a v podstatě telefon je poměrně rychlý a nesetkáte se s žádnými prodlevami. Bohužel, ale někdy z mě neznámých důvodů bez žádné měřitelné nebo zřetelné příčiny se začne telefon hrozně sekat, zpomalovat a reakce jsou naprosto, naprosto tristní a velmi pomalé, jako jste mohli například vidět před několika minutami v té první části našeho videopohledu. Já jsem telefon musel restartovat, aby se umoudřil a teďka, jak vidíte, všechno běhá jako z praku a vůbec není s rychlostí žádný problém. A doufáme tedy ale, že tyto drobné zádrhele výrobce například v té aktualizaci na Jelly Bean vyřeší, protože je to opravdu nepříjemné mít občas telefon, na který se nemůžete spolehnout, který se občas takto zasekne a například si na čtení obrázku, jak jste mohli vidět, počkáte třeba 10 až 15 vteřin na překreslování jednoho obrázku také opravdu dlouho. Aspoň si nyní můžete takto prohlédnout, jak reaguje ta barevná LED dioda na pravé straně a jakým způsobem ona doplňuje ten obsah na displeji, což jsem vám předtím ukázat příliš nemohl z důvodu toho, že ten telefon se opravdu hodně sekal. Pojďme se podívat na několik zajímavých tedy funkcí. Samozřejmě, když už máme dual SIM telefon, tak se podíváme na to, jaké jsou dual SIM možnosti, stejně jako u Xperia Tipo. Zde máme podobné možnosti nastavení. Můžeme si ty SIM karty pomenovat. Vidíte, že si zde můžeme ty SIM karty také deaktivovat, pokud je nechcete stále vyjímat nebo dávat dovnitř. Můžete si dokonce zhotovit nějaký plán, ve kterém se budou ty SIM karty automaticky přepínat jakožto primární a samozřejmě si tady můžete zvolit, jaká SIM karta se bude primárně používat pro volání a zprávy a jaká bude například datová. Pokud se přepneme například do telefonování a budete chtít zavolat na toto telefonní číslo, tak se vždycky můžete tímto způsobem velmi rychle přepnout do primární nebo přepnout primární SIM kartu a vy můžete zvolit, že chcete například volat z druhé SIM karty, pokud je to pro vás levnější v ten okamžik. Tolik tedy funkcionalita Dual SIM. Pojďme se ještě podívat na další zajímavé věci. Máme tady aplikaci Smart Connect, která v poměrně hezké grafice, která se rozhodně povedla, dovoluje naplánovat inteligentní události. Zde například příklad, pokud zapojíme nabíječku, tak telefon zde lze nastavit, že pokud tady telefon nabíjíte v noci, případně v jiném časovém rozmezí, takže se automaticky přepne do tichého režimu a že se spustí případně aplikace nějaká například hodiny, že si můžete hned nastavit budík a v 7 ráno se opět ten režim zvuku vrátí na původní, což se rozhodně může hodit, protože vidíte tady si můžete zvolit, jaký režim zvuku bude na konci toho režimu, což se může hodit. Určitě to znáte, když se ráno probudíte a zapomenete si přepnout telefon zpátky na hlasitý režim a potom vám celé ráno nezvoní. Máme zde také možnost nastavit si chování telefonu, pokud zapojíte sluchátka a tak podobně, anebo samozřejmě zde máme možnost si zvolit zcela vlastní režim a vytvořit si ho. Tady si můžete zvolit, kdy se má tedy
kdy se má to zařízení jak chovat, pokud po připojení něčeho nebo jenom v časovém rozmezí a co se má přesně provést, jestli se má například vypnout Bluetooth, zapnout GPSku, odeslat někomu SMS zprávu nebo se můžete například hned nebo někomu zavolat nebo například otevřít webovou adresu. Těch vidíte, že tady jsou opravdu velké možnosti, což je opravdu zajímavé a Sony si s tímto vyhrálo a rozhodně to je užitečná vlastnost. Co se týče dalších aplikací, tak zde potom máme klasickou sestavu od Sony, takže máme Track ID, které vám rozpozná skladbu, kterou vám právě hrajou v rádiu. Sony nám zde přichystal také jednoduchou čtečku QR kódu, což se rozhodně také může hodit. A samozřejmostí je kvalitní hudební přehrávač Walkman s poměrně hezkou grafikou, která vidíte vypadá takto. A opět zde máme skladby doprovázené barevnou LED diodou ve spodní části telefonu. Tak teď se nám tady omylem jsem spustil Track ID, to samozřejmě jsem nechtěl. Podívat se můžeme také na vylepšení zvuku, které jsem vám právě chtěl ukázat, abyste se podívali, jaké možnosti zde jsou. Vidíte, že zde máme opravdu možnost si zvolit jednak předpřipravené ekvalizéry a jednak si zde máme možnost udělat úplně svůj vlastní ekvalizér a hýbat si takto šavlemi, což se rozhodně hodí. A ne každý telefon a už vůbec ne v této cenové kategorii takovýto hezký ekvalizér nabízí. Takže, jak vidíme, tak Walkman stále telefonům od Sony pasuje a stále funguje dobře. Podívat se můžeme také na fotoaparát. Ten, jak už jsem říkal, má rozlišení 3,2 megapixelu, chybí mu LED dioda. Co jsem ale nezmiňoval, je nahrávání videa, které je bohužel možné pouze ve VGA. Rozlišení vzhledem ke špatnému a starému chipsetu si ani nepřehrajete HD videa, takže vždycky, když si budete chtít do telefonu nahrát nějaký film, nebo vám například kamarád pošle videosoubor přes Bluetooth, který byl natočený na nějakém lepším telefonu, tak tento telefon s HDčkem má opravdu problém, takže doporučuji všechno konvertovat do nějakého nižšího rozlišení, což je jedna z mála výraznějších nevýhod tohoto telefonu, a to horší práce s videem, zejména tedy natáčení videa v horším rozlišení. Naopak dobrou věcí, kterou jsem už zmiňoval, je redukce hluku a šumu. Vzhledem k druhému reproduktoru by také nahrávaný zvuk měl být celkem v pohodě, což samozřejmě ale hlavně ocení potom strana, nějaký volající nebo volaný, pokud s ním komunikujete a telefonujete. Druhou zajímavou vlastností je pokročilý šetřící režim, který si nyní můžeme ukázat. Tady ve zprávě napájení samozřejmě se můžete dostat klasicky do detailů na napájení a můžete se podívat, co konzumuje nejvíce energii. My se ale podíváme sem. Můžete si aktivovat takzvaný rozšířený pohotovostní režim, zde to je špatně přeloženo jako rozšířená pohotovostní režim, nevím, proč si zde na tomto Sony nenechalo trošku více záležet. Pokud ji aktivujete, tak se stane to, že se vám zde ukáže takováto malinká ikonka a telefon poté, co vypnete display, tak jednak vypne Wi-Fi, tak aby vám nespotřebovávalo energii i při vypnutém display a také zastaví všechny nepotřebné aplikace. Vy si můžete zvolit, které zůstanou aktivní, ale například volání a SMSky samozřejmě aktivní zůstanou vždy a i když máte ten šetřící režim zapnutý, tak vám vždy budou SMSky a příchozí hovory chodit, ale ostatní věci, například jako G-Talk, Facebook a tak podobně, se deaktivují a ta výdrž tohoto telefonu se potom rapidně prodlouží. Co se týče výdrže, tak na tu se podrobněji zaměříme v naší recenzi. Já vám ještě nyní ukážu také webový prohlížeč. Máme zde dva webové prohlížeče, jeden klasický, tedy androidácký. Já už jsem si tam připravil mobile.cz, ale jak jsem restartoval telefon, tak se neměl se ztratil, takže si to vyťukáme ještě jednou. Aspoň se můžete podívat, jakým způsobem vypadá klávesnice. Pokud by vás to mimochodem zajímalo, tak buď můžeme mít na výšku QWERTY klávesnici, nebo si můžete tímto způsobem nastavení klávesnice na výšku zvolit alfanumerickou klávesnici. Pokud by vám nevyhovovalo, že ta klávesnice je malinká, ano, při 3,5 palcovém displeji už je to
poměrně málo, takže pokud máte medvědí prsty a nejste schopni vyťukat na takto malé klávesnici nějakým způsobem kloudně text, tak si můžete tu klávesnici přepnout právě do této alfanumerické. Já jsem ale moc šikovný a mám malé prsty, takže si to přepnu zpátky. Vidíte, že rychlost pohybu je zcela bez problému a v tomto tedy problém nebude vůbec. Ještě se přepneme do desktopové verze, abych vám ukázal, jak se telefon chová při prohlížení právě normální desktopové verze. Nyní nám to teda bude chvilku trvat, koukám. Tak nevím, kde je problém. Internet tady máme rychlý, těžko říct. Zkusíme se zatím přepnout do Google Chrome, abych vám ukázal, jak vypadá mobilenet.cz zde. Sony předinstaloval právě i tento prohlížeč, ale zatím se vzhledem k nižšímu výkonu zařízení neodvážilo ho jim zcela nahradit ten výchozí prohlížeč, což je rozhodně dobře, protože vidíte, že ty odezvy jsou výrazně horší než právě u toho výchozího prohlížeče a než se vám stránka načte, tak to chvilku trvá, vidíte, že i to vykreslování je velmi pomalé a v podstatě ten prohlížeč není vůbec tak svižný, jak bychom si představovali. Zkusíme se přepnout zpátky, zároveň vám ukážu multitasking, vidíte, že v klasické androidí podobě a tímto způsobem můžete aplikace vyhazovat z toho seznamu, takže se přepneme zpátky do prohlížeče. Doufám, že se nám zde už načetla desktopová verze, vidíte, že ne, tak to zkusíme ještě jednou, tak teď už je to všechno v pořádku. A vidíte, že i přes nižší výkon zařízení je to prohlížení plynulé, sice chvilku trvá to zaostření, ale jinak je na web telefon použitelný bez problému, dokud se tedy nezačne sekat z neznámých příčin, jak už jsem o tom jednou mluvil. Tolik tedy pohled na softwarovou část telefonu a nyní už pojďme na zakončení. Dostali jsme se na samotný závěr videopohledu na Sony Xperia E. Ještě než vám sdělíme některé své celkové dojmy a také si povíme něco o konkurentech, tak vás tady upozorním na blikající červenou lediotku, o které jsem mluvil, která upozorňuje právě na vybitou baterii, ale na nic jiného bohužel. Zpět ale k těm konkurentům. Hlavními konkurenty mohou být v této cenové relaci, která se pohybuje kolem 4000 korun, za tuto cenu se tedy Xperia E prodává na našem trhu, tak v této kategorii máme poměrně hodně telefonů, které mohou tomuto telefonu konkurovat. Začněme například stejnou stájí, tedy od výrobce Sony, zde máme již zmiňovanou Xperia Miro, která boduje lepším fotoaparátem, ale horším procesorem a výrazně méně plynulým prostředím, což je tedy nepováženou. Dobrým konkurentem je Galaxy Mini 2, který nabídne svižný běh a poměrně dobré funkce. Příkladem může být také LG L5, který boduje větším displejem, 4-palcovým a také lepším fotoaparátem. Bohužel má ale horší procesor, takže jak vidíte, je to něco za něco. Příliš bych nedoporučoval dalšího konkurenta, tedy alespoň papírově Alcatel 991D, který nabízí navíc také Dual SIM funkcionalitu, stejně jako právě Xperia E Dual. Bohužel ale Alcatel má výrazně horší vnitřní hardwareovou výbavu, horší RAM paměť, horší procesor a i když tedy na první pohled má větší displej, tak bych ho nedoporučoval. Posledním konkurentem, který jako jediný nemá Android, je Nokia Lumia 610 s operačním systémem Windows Phone 7.8, která má větší a lepší displej s lepším rozlišením a také má výrazně lepší fotoaparát, který dokáže natáčet také v HD videa. Bohužel ale nedisponuje slotem pro paměťové karty, takže pokud si do telefonu jste zvyklí nahrávat hodně hudby a hodně fotografií nebo videí, tak se Nokia Lumia 610 s pamětí 8 GB pro vás příliš nehodí a spíše sáhněte po Xperia E. Model Xperia E je celkem povedeným telefonem, celkem se mi ten telefon líbil, bohužel není bez chyb, i když vyzdvihnout bych mohl dobrý design a kvalitní zpracování, také bych mohl říci, že se jedná o poměrně svižný operační systém nebo svižný telefon, pokud by občas neměl své nálady a bez zjevné příčiny se nezačal sekat, takže je nutné ho restartovat, to mě trošku po dobu testování vadí. Také mi vadilo a vadila absence čidla pro regulaci jasu a vždycky jsem, když jsem vyšel ven z kanceláře, tak jsem musel displej regulovat ručně poměrně zdlouhavým způsobem.
případně přes nějaký widget na displeji, což se rozhodně nehodí. Vidíte, že než si nějakým způsobem upravíte to podsvětlení, tak to chvilku trvá. Tolik tedy videopohled na Sony Xperia E, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů na mobilenet.cz.